vítám vás u série tří halloweenských líčení jedné bláznivé rodinky. Tuhle rodinu určitě všichni znáte a první začnu se strejdou Festrem. A na pomoc jsem si vzala opět Toma, protože přece jen tady ty komplikovanější přeměny se mi lépe dělají na někom jiném. Tak a už jdeme na to. Jako první jsem Tomovi nasadila falešnou plešku a okraje plešky jsem přilepila lepidlem. Pokračovala jsem tekutým latexem, který jsem dala okolo plešky, abych zakryla ty přechody, a také jsem s ním zakryla obočí a takhle jsem pokračovala ještě jednou. Latex musíte vždy nechat zaschnout, takže jsem si na pomoc vzala větrák, aby to bylo rychlejší. Na latex jsem používala houbičku, protože kdybych použila štětec, tak bych ho potom rovnou mohla vyhodit, protože ono to potom zatvrdne a houbička je k vyhození. Tak tady už sušíme první vrstvu, jak jsem říkala, a pokračuji takovou tvarovací hmotou, kterou jsem Tomovi zakryla obočí, protože ho má velmi husté. Tvarovací hmotu jsem si první zahřála mezi prsty a potom jsem ji Tomovi dala na obočí a rozetřela do stran. Nakonec jsem dala ještě třetí vrstvu latexu a to měl trošičku nakrčené čelo, aby to vytvořilo trošku vrásky. A sušíme. Dále jsem si smíchala bílou a černou barvu, s tou černou opravdu opatrně, aby vám to vytvořilo takovou lehkou šedivou, a dala jsem ji Tomovi na celý obličej, včetně plešky. Na pomoc jsem si vzala plochý štětec a opět nezapomeňte na všechna zákoutí, takže i uši, i uvnitř, a nosní dírky a krk. Jakmile dáme barvu na celý obličej, tak chvíličku počkáme, aby zaschla, a vše přepudrujeme, aby se neleskl. Pokračuji namíchání tmavě šedivé barvy, kterou aplikuji na celé oko a do očního okolí, jak vidíte. Tato barva mi slouží jen jako podklad, takže ji nanesu a poté na ní budu vrstvit stíny. Začínám s šedivým stínem, který dám do středu, a poté si beru šedivo fialový stín a ten rozstírám do stran. Vše začistím od popadaných stínů a tady už máme hotového strýčka Festra, jenom bez vrásek. Vrásky budu dělat pomocí šedivého stínu a černé barvy. Tom například nakrčil čelo a nebo se usmál, já jsem obtáhla jen jeho přirozené vrásky. A máme hotovo, já doufám, že se vám tahle přeměna líbila. Pokud ano, tak nezapomeňte dát dole like, mě to velmi potěší a samozřejmě i Toma. No a těším se na vás u dalšího videa, ahoj! Co to je? A půjdete dolů? Končím.